Ahoj, tady Korejmach, mám pro vás díl, který bude v podstatě takovým opět dílem o tom, že jedu někam dělat rituál na nějaké téma, ale nechávám kameru doma, nechávám runy doma a podobně, takže vás chci do něj tak nějak jakoby uvést a zaznamenat si tenhle ten rituál i sama pro sebe a z domova. Jelikož rituál pojedu dělat do města k řece a tam mohla bych asi točit v autě, ale nechci úplně točit v příšerném větru a dešti tady venku. A nevím, jaké by bylo osvětlení v autě. Takže jsem se rozhodla, že natočím tenhle ten díl, tenhle ten záznam jednoho z mých rituálů, takových těch magičtějších, více než sabatových, oslavných. Takže tenhle ten záznam natočím teďka tady z domova. A tenhle ten rituál se bude vztahovat k jedné ze severských bohyň, jejíž jméno je Sigyn a je to v podstatě jedna z manželek Lokiho a její hlavní atribut je mísa, do které ona chytá jed, který kape na Lokiho hlavu ve chvíli, kdy on je uvězněn. A jednoduše jsem se rozhodla tuhle bohyni zvolit tentokrát, protože jsem se bavila zdach o nějakých stínových aspektech, o nějaké stínové práci a možná dokonce budeme tenhle ten rituál dělat v podobném duchu, jako jsem dělala internetové rituály a Skype rituály s Kovenem Arachne, ve kterém jsme se v podstatě dali víc dohromady právě s touhle slečnou. A jelikož pracuju s germánským pantónem, jak víte, a jelikož jsem prošla už rituály mnoha bohyní germánského panteonu a jednu z nich považuji také tak nějak za svoji, řekněme, patronku, i když v podstatě já s patrony nepracuju v tomhle tom smyslu slova, já vysloveně komunikuju s celým panteonem a podle situace se orientuju na určitá božstva. Každopádně jsem už pracovala s Nertus, Frigg, Freyou, Rán, Sif a to by byly asi takové ty z Hel. A to by byly asi takové ty základní, se kterými jsem měla co dočinění. Každopádně teď jsem se rozhodla, že bych mohla zkusit projít si tímhle s tím aspektem nějakým způsobem, jelikož se ty i určitým způsobem váží k mojí současné situaci. A chtěla jsem vám na tomhle tom ukázat taky, jak v podstatě můžete ušít kouzlo podle toho, co máte zrovna po ruce, co je zrovna tak nějak kolem vás. Takže, mám tady svoje runy, ze kterých, jelikož jsem v podstatě celý den pracovala už s tím aspektem Sigyn, tak jsem si z nich už vytáhla jednu runu pro radu z mýho božského pytlíčku Gesu. A tu runu vám nebudu prozrazovat, protože to už je příliš osobní. Každopádně samozřejmě k té magii se může vázat nějaká žádost o zprávu, o nějaké poselství, takže jsem se rozhodla o to poselství požádat skrz runy. Tak, a tady mám v podstatě to kouzlo. Tak, skládá se ze čtyř částí, řekněme. První a základní část, od které se odvíjela celá ta moje myšlenka, je tenhle ten, řekněme, košík, který představuje misku a je z materiálu, který se dá spálit. Takže tenhle ten košík, který jsem uháčkovala po 15 letech neháčkování, no 10 možná, tak jsem uháčkovala z v podstatě nitky, kterou jsem tady zrovna měla a z materiálu, který jsem tady zrovna měla a v podstatě se mi zrovna naskytla žlutá barva, která souvisí do určité míry s kvalitami, které chci tak nějak v tom rituálu podpořit. Samozřejmě si můžete dohledat v mých starších dílech žlutá, k čemu se všemu vztahuje, ale vytahuji si z toho jenom ty prvky, které zrovna se mi hodí. A poté tady mám růžový kamínek, respektive růžový korálek, který jsem našla. Zase si můžete dohledat v mých dílech o korespondencích, k čemu se může takhle růžová vztahovat. A dále používám svíčku, kterou to všechno odpálím. Bude to taková trošku ohnivější magie. A tuhle tu svíčku, to je jedna z těch malých svíček, které jsem si přivezla na místní rituály a sabaty. Takže z takové té mojí čarodějnické KPZky, kterou mám v
Berínce od tabáku Flying Dutchman. A poté jsem použila tohle je vrchní část obálky. Tady to odlepím a omotám právě kolem té svíčky, kterou zasazuji do toho košíku. A v závěru by mi z toho rituálu měl zbýt právě jenom ten korálek. A na tenhle ten papír jsem si napsala vlastně runami jméno Sigyn a vyjmenovala jsem jednotlivé z těch 5 run a ke každé z nich jsem napsala vlastnosti, které chci, aby ta runa ze své vůle podpořila. Vlastnosti té runy, které zrovna jsou pro mě důležité v tom daném rituálu nebo v tom daném poselství toho rituálu. Takže tady mám Sovelu, Isa, Gebo, jako Y mám obrácenou Algis, takovou tu kuří nohu čarodějnic, a Nautis jako závěrečnou runu. Z těch run jsem vytvořila tady sigily, nebo takový runový znak, a ta samozřejmě při tom motání tak bude na povrchu, na vrchu, a s touto celé bude spálené. Takže tohle je takový rychlo uvázaný způsob kouzla, a abych měla k tomu nějaký ještě lepší vyladění a lepší zpracování, tak samozřejmě je vhodné vždycky si o tom božstvu najít co nejvíc informací. A já jsem objevila článek, který se jmenuje Song of Sigyn. Dám vám odkaz dolů pod video. A tenhle ten článek je teda delší trošku, byl na DeviantArt a vztahuje se, nebo vystupují v něm postavy z germánské mytologie, ale nepředpokládám, že by byl vztažen přímo k nějakému příběhu. Myslím si, že je to příběh, který je smyšlen a který není založený vloženě na Edách, nebo na Edě. Na Edě a na mytologii, nebo na starých textech germánských. Každopádně vám dám na něj odkaz, protože jednu jeho část bych chtěla částečně právě odříkávat při tom pálení té svíce, při tom rituálu, který budu dělat teda u řeky, protože po řece můžete posílat spoustu věcí mezi světy. A samozřejmě oheň já s mým zaměřením potřebuji trošičku vyvážet i vodou, což nebude dneska úplně těžký, protože tam leje jako z konve. Každopádně doufám, že i tak mi to bude dobře hořet a že třeba vás tohle kouzlo mohlo k něčemu inspirovat, že jsem vám ukázala tak nějak příklad toho, jak můžete jednoduše s věcí, které máte zrovna po ruce, vytvořit nějaké základní kouzlo, které vám může dát nějakou zpětnou vazbu, nějakou práci s určitou kvalitou nebo s určitým archetypem, s určitou entitou, s určitým božstvem. Takže tak a budu se těšit příště.